Petru zdárku, cihonky. Hele, já vás vítám na kanále Klement Fishing. Dneska to nebude žádná rybačka, jo. Já vás tady zdravím ze záchoda, že si myslím, že to je úplně ideální místečko pro tuto relaci, jo, co teď sledujete. Jo, já tento video natáčím jako takový varování, jo. Varování, protože je prostě spousta lidí, kteří jsou trošku jako vyspělejší duševně, mentálně. A mohlo by je prostě ten můj vybraný verbální projev úplně prostě knockoutovat na zem. A já teď budu zveřejňovat video, je to varování před videem, taková jako tour po řece Úpě, který je fakt opravdu příšerný, jo. Ale fakt jako hrozně. Jo. Já jsem to prostě, já nevím, no. Já vždycky jako, když jsem hodně uvolněný, jo. Nebo když se cítím v pohodě, jak to sklouzává ta verbální komunikace k takovým prostě, jako byli tam víc volů, jo. A různých expresiv a takový. No a na té Úpě to jsem byl jako hodně uvolněný, jo. Protože nějaká jako kvalita verbálního projevu se v podstatě jako změnila v takový adolescentní výřez, jo. To je úplně katastrofální. No, takže je to varování pro všechny takhle, co jako jsou citlivější na tyhle ty a hlavně se na to nekoukejte, jo, prosím vás. Nekoukejte se na to, nebo se aspoň vypněte zvuk, prostě jinak se poserete s toho, jo. No. Jako já mám rád, jo, takový ty sprostý expresivní výrazy, takový ty produkty verbální vytvořivosti, ale tohle to je fakt extrém, jo. To je jako upozorním každýho, že jako volám a jsem opravdu nešetřil, jo. A jsem z toho měl hrozně dobrý pocit, to teda hrozně pěkná rybačka, jo. Dlouhý záznam jako kráva a spousta ryb a příroda. Tak jsem z toho měl jako strašně dobrý pocit. Pak jsem se na to doma koukal, protože jsem říkal, no ty vado, jo, jako hustý, jo. Skoro jsem se na to ještě jako nemohl koukat, jo. Tak jsem si říkal, to tam prostě nemůžeš povisit, jo, na ten YouTube, protože budeš vypadat jak totální dement, jo. No ale pak jsem si říkal, že jo, co, jako no, tak jako ryby, že jo, a to je prostě důležitější, jo, takže to tam houknu, ale vyžádá si to takovouhle jako takové předehru, jo, abyste na to byli připravení a po případě to vůbec jako nepouštěli to video, abyste byli ušetřený nějaký psychický újmy. Jo. Jako mě nevadí ty expresiva, nikdo mi to tak nevadilo, ale nejhorší je prostě slovo vole, jo. To já se musím úplně odnaučit a už mám natočený nějaký videa, kde se mi to docela daří, jo, ale tady teda to tady jsem si to jako užil, jo. Tady jsem si to užil a asi si to užijete i vy, jo. Vole je fakt hrozný slovo. Když bych to měl, nevím, no, možná, no není horší, ale už se jako hodně blíží k nejdementnějšímu slovnímu spojení na světě a to je, když někdo řekne, že jede bomby, jo. Tak to je úplně, ty vole, to normálně naskakuje husí kůže, ty vole, jak je to debilní, jo. A to vole se tomu jako hodně blíží, jo. Takže toho je tam, já jsem si chtěl jako udělat prdel za sebe a udělat tam takový jako počítadlo, jo, vole. Že bych prostě pokaží, když řeknu vole, tak by tam přibyla hodnota, nějaký číslo. No jak jsem to zkoušel a po 5 minutách jsem to vzdál, jo, protože jsem si uvědomil, že bych u toho vybral pro mě 14 dní. Takže jsem se na to vykašlal a radši vám dělám takovýhle varování, jo. Takže tour po Úpě, já to tam nahraju hned po tomhle tom videu, to tam lousknu na TV. A jenom prostě varování pro vás, který to jak jako bytostně uráží a tak jako, že by vás to mohlo skolit, jo. Plně, jo. Čiže příroda hezký, ale je to teda úplně katastrofální. No, já to chci úplně vymítit, to slovo vole.
To úplně příšerně, jako ty vulgarity, ty tam asi budou pořád v tom kanále. Akorát si samozřejmě musím dát pozor na to, aby byli tam, kam patří, jo? Aby to nebylo prostě v situací, kdy prostě jich zjevně není potřeba. Ale to, vole, to je teda příšerný. Jo? Takže kluci a holky, příjemný sledování a ty další videa, ty už budou jako hezčí a nebo ne hezčí, ale určitě slušnější a budu se muset prostě hlídat permanentně, jo, protože jak se uvolním, tak to tam prostě jak mi to tam posílá, jo, tyjo, to jsou bláboli, to je hrozný, tyjo. No, tak jak kluci a holky, ahoj.